Dobrý den, zdravím vás svazy u hry StarCraft. Tentokrát to bude takový výjimečný díl nebo výjimečné video, protože se nejedná, jak vidíte, o žádný replay. Bude to živé vysílání, kde já budu hrát proti počítači a hlavní náplní tohoto videa budou zajímavosti, které jsem si pro vás připravil vlastně ze hry StarCraft. Hlavně tedy o rasách jednotlivých a tohle to asi moc nepomůže při hře jako samotné, ale tak dovíte se něco o například o Overlordu a tak dál. Takže je to spíš nějaký zajímavosti a jako pozadí vlastně budu hrát proti počítači. Hard. Já jsem si vybral Zerga a budu hrát proti Protossovi, protože... proč? Já si dám zelenou. Doufám, že teda budu moc povídat, protože to bude něco hrát a přitom povídat, takže vůbec nevím, jestli vyhraju, proti Hardu hraju, ale ne vždycky vyhraju a jakož teď budu vlastně vyprávět, tak to bude ještě horší, takže vůbec nezaručuju žádný vítězství. A co jsem to říkal, takže hraju proti počítači a ne proti člověku, já to zatím dám teda startnu. Hraju proti počítači, protože to proti lidem je to takový nepříjemnější, musím se jít soustředit. U toho počítače víte, co vlastně očekávat, takže tam by to mělo být jednodušší. A takže vlastně budu mít trošku víc času na to vyprávění, co jsem si pro vás připravil. No a vybral jsem teda Zerg, protože já hraju za Zergy, sice jsem říkal, že hraju za Terany, ale teďko nějak jsem se zase vrátil k Zergům, ono to je u mě strašně komplikovaný, takže já jednou hraju za to, jednou za to. Ale pro mě Zergové jsou strašně zajímavá rasa a mám tady trošku to vyprávění hlavně o těchto dvou rasách, takže Zerg a Protoss. O těch Teranech to jsou vlastně lidi, takže toho tolik není, tak jsem vybral tyto dvě rasy. Takže doufám, že se mi to načte. Ten fraps to asi zpomaluje nějak. Takže nejdřív vlastně k té samotné hře, než začnu vyprávět, co mám připravený, tak jak jste mohli vidět, tak jsem si připravil mapu Xel'Naga, což je vlastně mapa, která se mi hrozně líbí. Ježišmarja, už, no už to začíná, už nedělám, co bych měl. Takže je to mapa, která se mi hrozně líbí a navíc Xel'Naga, to je starodávná rasa, o který se toho moc nedochovalo a teď se mi to seklo, dobrý. A vlastně dalo by se říct, že touto všechno začíná, vlastně celá ta historie těch všech ras. Tak já doufám, že se to nebude nějak víc sekat. A to. Takže a tady udělám takový menší scout, ono, když se to tak vezme proti počítači, víte co očekávat, takže vlastně se moc neskautuje, nebo aspoň já moc neskautuju, ale tak já se tam jenom tak najedu dronem, abych vlastně věděl, kdo to proti mě je, když je random, v tomto případě je to Protoss, tak to vím, ale dělám to jenom pro vás, abyste teda věděli, kde ten počítač je. Tak, už máme prvního Overlorda. A jelikož nám larvu dobrý, tak. No a vlastně co můžeme jenom rychle k té hře, takže co můžeme čekat od počítače, vlastně dá se říct, on hraje pořád stejně, jak vidíte tady je to teda ten Protoss, takže počítač ten hraje stále vlastně stejnou hru, takže skautování je, dá se říct, k ničemu. Doufám, že se to nebude sekat, teď se to trošku zasekává, no. Skautování vlastně k ničemu, protože víte, že on vlastně na vás půjde se všema jednotkama, nějaký velký expanze nejsou. Většinou expanduje hned tady k druhým minerálům, který má co nejblíž u sebe a to je tak všechno, co se od něj dá očekávat. Že do té doby ho vlastně buď porazíte, anebo... teď jsem chtěl, no to je jedno. Buď ho porazíte, a nebo on porazí vás, takže vlastně... Tady není moc co to. Ježiš, to bude něco. Už vyprávím a už nevím, co dělat teďko. Takže. Pojď sem. Děláme expanzi.
Takže co od něj můžeme očekávat vlastně, když hrajou proti nějakému člověku nebo nějakému živému hráči, tak vlastně tam ani vlastně dá se říct, když dobře skautuju a neočekávám žádný útok, tak nemusím vlastně dělat ani armádu jako zerk, protože zerkové jsou vlastně známí tím, že během chvíle dokážou udělat obrovskou armádu, takže hlavně musí mít teda hodně larev a hodně minerálů, surovin. Takže takhle. Takže a u toho počítače vlastně očekávám vždycky nějaký ty vlny. Takže on vždycky zaútočí v nějakých intervalech a jde po nás vším, co má. Takže žádný jako, že by šel jenom letecky nebo takhle. Proto ten scout je, dá se říct, poměrně zbytečný. I proč se mi nedělá královna? Aha. Ježiš, to jsem zase vymyslel. No, tak to, doufám, že to nebude rychlá hra. No, tak a teď teda k jednotlivým rasám, co jsem si pro vás připravil. Takže první rasu by jsem vzal terany, protože to jsou vlastně lidé, kteří z jejich rodné planety Země se rozhodli vlastně prozkoumávat svět, jiné světy, vesmír, takže vlastně se dá říct, že Weakly Worm jsme to prostě my, co mají už vyspělejší technologie a to, což je jasný. A zajímavý je, o nich vlastně nic moc není, protože jsou to prostě lidi. Tam nic moc zajímavého není. Ježíš Maria, to je hra tohle. Pojďte sem, hoši. Takže tam není moc co vyprávět, ale dobrý, děláme. Tak, pojď sem. Trošku se to zasekává, což je teda špatný. No, tak vidím. Jinak, ještě každá ta rasa má vlastně nějakou budovu. U Teranů je to Supply Depot, u Zergů to není budova, ale je to Overlord. U Protossů je to pylon. A normálně, jak známe z RTS, tak většinou k populaci potřebujeme, ježišmarja, oh lordy, k populaci potřebujeme nějaký, no tady už mám, potřebujeme nějaký baráčky, aby jsme mohli mít více populace, tak v tomhle případě to tak není, že jo? Tak já myslím, že už to každý ví, protože Overlord není baráček, že jo? To není, že tam do něj vlítne a nejen Zerling, ale už jde. Že tam k němu vlítne Zerling a jako si tam sedne k televizi a kouká na televizi, nebo takhle jo, do Overlorda. Takže to je blbost, to samý. Do pylonu si taky zílot nevleze, takže to je zase naopak, dodává energii a u Teranů je to tedy Supply Depot, což v překladu je zásobovací sklad. Jo, takže vlastně k tomu, aby jsme mohli mít ty více vojáků, více jednotek, tak potřebujeme zásobovací sklady, což je poměrně jasný. Tak pojď sem k těm vyškám, ale. Tady dělám blbosti. Takže vlastně jsou zásobovaný, musí být nějak zásobovaný, což dává smysl. Takže prosím vás, to nejsou baráčky, jsou to zásobovací sklady se surovinama. Takže to je jenom takhle k tomu. Jak vidíte, tak tahle hra je teda zajímavá. Hlavně s těma ubornama. Takže takhle, nejsou to baráčky, tak to asi chápe. Takže jenom takhle k tomuhle, co jsem chtěl říct. A vlastně k těm tyranům není moc co říct, protože to je prostě, to jsou lidi, to známe lidi, takže žádná jako velká zajímavost tu není. Zatímco protosové, kteří hrajou mimo jiné proti nám, tak protosové jsou vyspělá rasa a starobylá, který patřil velká část vesmíru, než přišli Terani a začali to tam vlastně jakoby takzvaně obsazovat. Takže a protosové je původně sledovali pouze. Takže
a studuje vlastně, jak se vyvíjejí a tak. Ačkoliv se zdá, že proto se ovládali vlastně velký vesmír, ne? No, asi není zapomněl, to je jedno, to děláme novýho. Ovládali vlastně velkou část vesmíru, tak přitom nebyli hodně nějak víc početní, jo. Takže prostě proto jsou za stolik není. Lord, se snažím. Volka. Uděláme nějaký rouče. Takže jsou jenom vybraní bojovníci, což jsou na zíloti, což jsou pečlivě vybíraní bojovníci a z nich se pak mohou stát templáři, což je vysoká hodnost. Zajímavost je na této rase, že vlastně terani staví budovy. Zergové ty mutujou v budovy, jsou to vlastně organismy, tohle všechno to jsou živý organismy, což je jasný u hmyzu. A zajímavostí je u protosů, že protosové už mají postaveny nějaký budovy vyvinutý, ale no, to tady blbnu. Ale vlastně oni je mají na svý rodný planetě Auru a Aur a z který vlastně teleportují, takže když vidíte prouba, jak vlastně dělá takový ten port, jakou tu zářící kouli, tak to je vlastně port ze základny na zemi, na jejich rodní zemi, kde, proč jsem nevyvinul už ten, no, kde vlastně, to je hra, tohle jak vyprávím, tak, kde vlastně už to mají postavený a oni se jenom teleportují na tu určitou planetu. Což je zajímavý a to samé se děje s jednotkama, takže když víte Stargate, Gateway, tak to všechno jsou teleporty pro ty jednotky z rodné planety. Další zajímavostí je, že vlastně když zemře protoská jednotka, co já vím, tak je to u Zealotů, u Stalkeru normálně zemře, ten se rozpadne, ale Sentry myslím taky, ale třeba například Zealot, ten ne. Ten se teleportuje na svoji rodnou planetu, což můžeme vidět, pokud jsme tady zabíjeli ty zíloty, pokud nějaký zabijeme, ještě doufám, že jo, tak to i uvidíte. Ježiš, to je hra. Takže, proč už tady nějaká neskautuje? Nějaký ten. Takže vlastně se teleportuje zpátky, takže on jako nezemře, protože ty zíloti jsou že velmi drahá nebo velmi vzácná jednotka nebo jednotka, je to vycvičený bojovník, takže když se ztratí takový bojovník, tak tam se to neustívá, ale tam se na to dá velký bach. Jakýho bacha je tam, ježiš, jak ty bojů, tak fakt tady ti se tam zaseknou, to je taky výborně. Vyleč to aspoň. Takže vlastně mají pohřby a takovýhle. Což je zajímavý. No, další věcí je ten pylon. Pylon, jak jsem říkal, není to domeček teda, což já myslím, že každý chápe. Ale jedná se o krystal, přesně o vyřezané výřezky nějaký z posvátného krystalu, který se jmenuje nějak Kaichi Rainský, nebo nějak tak teď nevím přesně. A tento vlastně krystal, ten má energii a vydá energii, psionickou energii, takže jsme se mohli posunout, já nebudu moc expandovat, ale snažit se nějak jenom vyhrát. Takže vlastně vydá tu energii, čímž se dobíjejí ty jednotlivé budovy a tak. To je asi ve hře, že jo. Takže, to je jasný. Už to je rychlejší, už je to vyvinutý. Mělo by to být, ne? No, tak proč je tak pomalej? No. Takže, to je... tak to je taková ta zajímavost. A další zajímavosti je Archon, což je vlastně takovej ten... bojovník, který vlastně vznikne sloučením dvou templářů, myslím, že vysokých, high, si nejsem ale jistý. Takže ty vlastně, oni,
tyhle ti dva templáři obětují svoje duše, takže se vlastně jakoby zemřou a sjednotějí do jedné duše, která... Co je? Proube. Která vlastně... ty lordi. Která vlastně z ní vznikne ten Archon. Takže to je takový zajímavosti z Protosů. O Protosech. No a teď například, ježišmarja, to zase projedu. Já vím. V lordi. No a teď teda Zergové, který jsou podle mě nejzajímavější z celé hry. Jsou to vlastně, je to hmyz. A vznikly podle historických poznatků, tak vznikly vlastně na základě experimentů té dávné vyspělé rasy Xel'Naga, a který vlastně zkoušeli nějak mutovat hmyz malinký, ale ne takhle velký, jako tady vidíme, ale malý hmyz, který to by třeba malý housenky nebo něco takového, které vlastně hop, jo, tady už mám larvy. Ne, ty ne. Šel jsem si tam. Hodil do výběru. Které vlastně... Ježdy jsem se zasek. Ten hmyz, který vlastně se adaptoval na různá prostředí a on se dostával do jiných živočichů a potom jak se adaptoval, tak vlastně... To já vůbec nedělám klid. Tak vlastně dokázal... Jo, hej, teď jenom s přerušením koukejte na Zihloty, jak vlastně se vypařejí, oni se vlastně teleportují zpátky na svou planetu. Jo? Oni nezemřou, ale teleportují se, zatímco Stalker ty bouchnou. Bum, bum. Takže jenom takhle, aby jsem se k tomu vrátil. Takže ten hmyz, jak jsem říkal, ten vlastně dostane do těla živočichů nějakých a tam vlastně mutuje a dokáže ovládat toho živočicha. Takže vlastně to používá to jeho tělo. Tak to je takový. Taková zajímavost toho, jak vznikly vlastně Zergové podle dávných spisů. A ty Zergové vlastně mají... mají nějakýho overminda, neboli česky nějaký nadvědomí, a to je takový ten jakoby ten lord, nebo ten, co je ovládá všechny tyhle jednotky. No a ale k tomu, aby to ten overmind měl jednodušší, tak on si udělal vlastně existují takové, říká se jim cerebranti, a ty ovládají jednotlivé jakoby armády, dá se říct. Jedna třeba má za úkol hlídat úl, druhá útočit na tohle a tak dál. Takže to se takhle rozdrobilo, těch over cerebrantů je samozřejmě víc mnohem, ale jsem úplně jinde. A tak, takhle vlastně vznikají ty, a budou. A že vlastně takhle jsou ovládání ti droni, teda ti Zergové. Zajímavost je, že vlastně Overlord sám o sobě, to je bytost, která byla, že vtělená, nebo ne vtělená, byla přidána vlastně k Zergům, aby... Co ty tady děláš? Ty tam nemáš vůbec co dělat. Ty taky ne. Já si tam vždycky přidám nějak, to je... Já vím, Overlordi. A Overlord vlastně to je, pomáhají vlastně těm cerebrantům, aby ovládali ty své jednotky, takže vlastně Overlord ten vlastně dohlíží nad svou armádou. Je to taková, vlastně dohlíží nad tou armádou, dělá pořádek mezi těma Zergama a tak, a dohlíží vlastně na ně. Samozřejmě dokáže převážet jednotky, v StarCraft 2 už dokáže generovat creep a změnit se v Overseera, což v těch jedničkách nebylo.
proto vlastně, když se vezmeme, proto jsou důležitý jako pro populaci. Pokud je velká armáda, tak ten obor dokáže ovládat, dá se říct, pár zerlingů. Tady v tom případě je to děláno jako, že 8 zerlingů dokáže. Ježíš. Tak pojď, já nemám antiletecky. Já jsem blbej. Tak jsem ztroskotal jenom na tomhle, dobrý. Takže to je taková zajímavost. Další věcí. Ježiš, co dělám? Znám zkratky, ne. Neznám. Padej pryč. Lorde. Takže mám vlastně rád, když mám takové ty jednotky a dohlížejí nad... Teda overlordy a dohlížejí takhle nad ty, na tu armádu. To je prostě... Se mi strašně líbí a je škoda, že v té hře to není nějak začleněné. Jakože ten Overlord musí být u ty jednotky, nepřidává třeba nějaký bonusy těm armádám, což je podle mě škoda poměrně. Protože vlastně ten by měl ovládat ty jednotky a být s tou armádou. Takže to je taková zajímavost. Ohledně Overlordů. Proč nedělám ten creep? Jinak creep, což je taky zajímavý, ten vlastně je k tomu, nejenom aby se tam ty jednotky pohybovaly rychleji a není to, je to vlastně i jejich rodný prostředí, ale hlavně vytváří hmotu a vlastně strukturu nebo výživu pro výrobu, pro generování nových jednotek, generování, pro vytváření nových jednotek, pro mutaci. Vlastně, takže to je ideální prostředí, zároveň ty zergové se na tom léčí, že jo, na tom creepu. Teď nevím, jestli tady v té hře to tak je taky, jestli se léčí všude, anebo jenom na creepu. Tady vidíte, že to přidává, když půjdeme dál. Tak už by taky? Jo, tak tady je to všude. Ale jinak je to na creepu, by to mělo být správně, protože ta je vlastně výživou pro ty zergy, ten creep teda. A další zajímavostí je například Hydralis, když jsme udělali, tak to byl vlastně dřív bíložravec, taková hodná bytůstka, která si hleděla svýho, nebyla příliš agresivní, no a ty zergové ho vlastně změnili, totálně agresivní jednotku, která má sklony vlastně k agresi a k ničení, dá se říct. Další zajímavou jednotkou, to se mi líbí, ten dron. Dron je vlastně, to byla divoká včela. A oni vlastně zergové si takhle přidali jako... Ježišmarja, co to tady mám? No už budem útočit, už to ukončím. Jak vyprávím, tak to je něco. Takže vlastně ti... Mám ten Hydralis den tady. Ani zkratky nepoužívám, to je něco. Takže ten dron to vlastně si přivzali jako sběrače a Spingeiser, no. Ale už mi je k ničemu. A aby sbírali vlastně suroviny a pak se z nich vznikly vlastně droni. Takže to by takové zajímavosti o těch jednotlivých rasách. Sakra. Se to nezdá, ale ten kolosus dělá velký škody u Hydralisku. Takže to by takhle zajímavosti o těch rasách, co jsem tak jako zjistil. A všechno tohleto můžete nalézt na stránce www.starcraft-overmind.ic.cz, což je stránka věnovaná, česká stránka věnovaná StarCraftu. A už teda od StarCraft jedničky je tam obrovské plno textu a historie, která ten text popisuje historii všech těch ras a celkově jako toho vesmíru to a celé té hry StarCraft. Nevím, jestli to všechno vymyšlené jako fanoušky nebo je na tom i kus Blizzardu. Ale je to 100% zajímavý. A... Pojď. Takhle, dobrý. A já jsem vám tady dělal takový výtažky, co mě zajímaly, co mě se líbilo. Pojďte. Takže... Vlastně když se podíváte tady na ty Wargaty, to je vlastně ten teleport tady taky, jo. To je brána do světa Aulu. Takže...
jenom k tomu. Tak. Do you want to accept? Yes. Takže to bylo takhle. K těm jednotlivým rasám. No, jak jsem říkal, na té stránce najdete to hodně, je tam to opravdu plno tuny textu a je to hodně zajímavý, pokud vás to zajímá, jak si to přečtěte. Já jsem na to udělal pár výtažků, které zajímaly mě, který se mi zdály jako takový zajímavý, proč zrovna pylon, například u protosu, proč, jak to, že se můžou warpovat všude, tak abyste věděli, proč tomu tak je, proč Zilo, když zemře, tak vlastně tam je obláček a ne jeho mrtvola, tak to už víte, že vlastně se teleportuje zpátky na planetu a takovýhle zajímavý měci. Akorát mě teda mrzí, že toho Overlorda vlastně mu nedali větší prioritu při tom boji, což by jsem řekl, protože Overlord má ovládat ty jednotky, že jo. Když vezmu, já mám Overlordy tady dole a nahoře mám jednotky, tak bude ovládat. Takže jenom to bych tam jako tak přidal, že třeba mají nějaký bonus, nebo když nejsou s Overlordem, tak mají nějaký mínus, nebo tak. Ale to už je jenom takový moje subjektivní. A tak já doufám, že vám to něco přineslo, že se vám to líbilo, bohužel teda vyprávět u hry je něco úžasného, takže se omlouvám za ty záseky a tak, ale zase jsme měli nějaký pozadí. No a příště se vrhneme na nějaký replay, teďko nějak na to nějak moc nemám náladu, takže uvidíme kdy a doufám, že brzo a tak. Takže pokud se vám to líbilo, tak klasicky like. Pokud nemáte, tak dejte odběr, budeme rádi a těším se na vás u dalšího videa. Mějte se, čau.